Zdravičko, dámy a pánové, zemřeli jsme. Teda ne my, ale Ethan, ale to je jedno. Měli jsme zde představení skoro všech členů rodiny při večeři, která byla nadmíru úspěšná. Až na to, že vůbec. Nicméně zůstal tu jeden člen rodiny a to je bába. Že ano, bábo? Ano, já vím, že velice ráda tady sedíš a kvále večeře. Absolutně hrozná večeře, střeva a všechno. Prej, že to máme sníst určitě, ale Margarice s tím vyvařovala a nechtěl jsem jí zklamat. Tak jo, chtěl by to tady to pořádně prohledat, ono to tady bude sakra hodně věciček, tady můžeme sebrat. A troška loru, ježišmarja, takhle se o tu nedoskává. A knížečky a... O'Brien? Kurva, ne, tady máme... O'Briena? Lo? Taková reference na Days Gone? Spíš asi ne. Tak jo. Nějaký náboje, no jasně, že jo, a herb, jasně, jasně. Takový pěkný herb, taková pěkná rostlinka, pokud si pamatuju moc dobře. Jo a samozřejmě získali jsme Apple Watchky, což nám sleduje životy. A máme zdernou ze z domu, takže naprosto normální den prostě v Louisianě. Náboje, naprosto normální záležitost, vyhazovat to rozhodně nechci. A herb, ten herb, ale ty rostlinky jsou velice důležité v celé hře právě Resident Evilu. A pokud si pamatuje někdo, nebo pokud někdo hrál Resident Evil, tak ví, že zase se že se z toho vytváří velice zajímavá lékárnička. Tady v tým v sedmém dílu je rozhodně zajímavá a velice juicy. Ale v tuhle chvíli není to celkem... Co to je? Jo, aha, my tam něco můžeme zahandat. Tady nějaký pěkný háček. OK, tak jo. Chtěl by to tady prohledat kompletně všechno a nějaký seznam, co tak něco mě absolutně v tuhle chvíli nezajímá. A jo, vlastně to jsem otevíral minule. Tohle to, no co to je? Já fakt nevím prostě něco. A další herb, bezvadný. Tak jo, prohledáme to. Je, taková pěkná místůstka, to jako rozhodně. Počkat. Sada příboru. Zase takhle Ethan si to nacpat někam do kapes. Něco na ten způsob a zdrhnou s tím a určitě jsou stříbrní. Já, no. Bota. Evelyn. To jméno si zapamatujte, velice důležité a pěkný boty, to fakt, že jo? Hnedka by jsem si je klíďo píďo vzal. Až na to, že potřebujeme pár a ne jenom jednu jedinou botu. A nějaký poklop, bezvadný poklop. Jo, jasně, pořádný pěkný poklupek. Tady odsuď. Nemáme k tomu bohužel žádný klíč, celkem smůla, co? Ten klíč musíme někde schrastit, někde tady určitě bude, ale podle toho, co jsme zjistili, tak někde na tomto pozemku, nebo nezjistili, ono tady byla, jak nám tady právě Jack, přímo na tomto místě řezal do ksichtu nožem, nic tady ten způsob, a díval se na to společně Lukas a tady bába, tak jsme zjistili, že na tomto pozemku by měl být někde policista. Jo, jenže tohoto policistu jen tak nenajdeme, ono to bude celkem dlouho trvat, než ho vůbec nějakým způsobem tady potkáme, jestli vůbec právě, protože hnedka se po něm rozběhli. A garáže, velice důležitá věc, kurva, teda furt prostě mačkám to SC, to bych neměl udělat, prostě bych chtěl zmáčknout F-ko a konec. Tak a tyhle ty bedničky jsou nadmíru důležitý, jo, přesně tak, nějakým způsobem by měly být zničitelný. A jakmile je zničíme, získáme z toho velice zajímavá záležitost, jelikož třeba náboje nebo ten herb znova z toho získáme, jo, říkám, přesně tak. Jo, a tudy se máme dostat do garáže, bezvadná věc, až na to, že vůbec. Tudy se prostě nedostaneme do garáže a tady to tlačítko musíme zmáčknout, aby se nám dostali. Ta lepící páska je tady tak příhodně, neříkej mi, že bys to prostě jednoduše nemohl rozsekat, prostě jednoduše, nech tam a ne, jako rozhodně to jde, koukejte, tady byste chytili prostě růžek a prostě to klidně i odtáhli a bylo to v pohodě, až na to, že ručně to rozhodně nejde, celkem smůla, až na to, že by to podle mě určitě šlo, ale tak jo, no předpokládám, že tohle to asi nebude cesta, co to? Další šuple, až na to, že je tady ta záležitost, potřebujeme klíček, anebo něco, čím to otevřeme, takový třeba šperhák, jako třeba v Kingdom Come, protože mi zrovna hodil takovýhle pěkný skill, jako v Kingdom Come. Tohle je zamčený z druhé strany, celkem smůla. Je to zvláštní, kde jsou ostatní členové rodiny. Jacku, seš v pohodě? Ale ta večeře stala jste tak za hovno, držu bum. Tohle je v prdeli, Jack si úplně nemá rád, když zdráte od večeře a má náhodou pěknou lopatu. To je zmetek. Nesměj se, ne. Ten kreten to rozbil, kde je bába, ty tady u toho přechodku zrovna stála. Ta svině,
No tak. Drž mu, Jacku. Dělej, dělej, utíkej, utíkej, utíkej. On jde za mnou, on jde přímo za mnou, jeho cítím. Klíček, bezvadná věc. Tohle v prdeli. Jo, on je tady přímo, ten parchant. Jacku, držubu, držubu. Nech tě bejt. On mě flákne, normálně tu lopatou. Yeah. Normálně po zádech mě flákne. Ty parchante, nech mě bejt. To je normálně bolestivá věc. A mě to jedno, vole, já prostě to zdrhnu tak nebo tak. Musíme do toho poklopu, jinak tady zařveme. Fatrá, tohle to není dobrý. Dělej, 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 klíček, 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 zandaj to. Unemikej. Dobrý, on za náma nejde. Jste v pohodě. Tak jo, rychle, nacpej se do toho, než sem přijde ten parchant. Okej, okay, vypadá to, že za náma rozhodně teď tuhle chvíli nemůže, celkem dost slušně nám ublížil. A co to vidím? Další bedničku, kterou by šlo určitě rozbít, až na to, že teď nemůžeme. Celkem smůla, hlavně nemáme čím to rozbít, protože rukama to prej nejde. Teda to je jedno. A mince. V tuhle chvíli celkem k ničemu, ale pozdější fázi hry rozhodně bezvadná věc, která rozhodně bude bezvadná. Jako rozhodně ji budu potřebovat. Tak tohoto rozhodně herb není, z toho si nemůžeme udělat žádnou lékárničku, jako celkem smůla, ale následujeme kabel. Jo. Dost příhodně udělaný, jako fakt, že jo, jde to vylézt, bezvadný. A jo, jasně, to jsme za těma dveřma, který tady jsou nic tím způsobem, a dokonce tu máme i uložiště, bezvadná věc. A další mapa, bezva. To se nám rozšířila naše minimapa, taková pěkná, to zatěla těma dveřmama. Tady jsme potkali Jacka, taková proháněčka. A jasně, buď na klíček, anebo na lockpick. Do garáže se nedostaneme, jelikož máme čím to otevřít, protože prostě nechty nemůžeme využívat, tak jo. Prohledáme. Ohoho, no jasně. Přesně tak, ta záležitost je velice důležitá, jelikož kombinace společně s herbem vytvoří lékárničku a ta je pro nás velice důležitá. Za ty kombinace tady dokonce máme vysvětlený, když se to někoho bude zajímat, taková regenerativní tekutina, která v této lavičce v tuhle chvíli je, jo, ta se rozhodně bude vhodit, ale jsme na žlutý, to znamená, že není to absolutně kritický, jsme takové střední hodnota kritického účinku. Takže to znamená, že ještě nepotřebuji používat, takže to ještě budeme hezky si šetřit na budoucnost, kdy budeme mít... Ježišmarja, tady to je v prdeli, jakmile budeme mít červené hodnoty, tak tehdy využiju lékárničku. A samozřejmě, máme tady naši oblíbenou právě takovouhle pěknou bedničku, do které můžeme všechny věci právě ukládat. Jako například ten peníz. Jo a samozřejmě mám tady už veškeré věcičky hozený, no... už je z jistého dohrání hry takové pěkná zbraň, že ano, hnedka bych si to vzal. Až na to, že nemůžu, a jako jo, můžu, ale neudělám to, to by bylo možná až moc jednodušší v této hře. Spoustu konzverv. Tak jo, uložíme. Já si dám nejspíš nový data, uložil jsem to. Já nevím. Jo, takhle se to ukládá, bezvadná věc, prostě to musíme uložit normálním způsobem. Tak jo, uložená záležitost, doufejme, že Jack tentokrát už nebude zde. OK. Telefon. Kde pak ho máme? Ne, on je vlastně v té místnosti, kurva, já tady hledám tady v té místnosti, co si děláte srandu. Tady je ten telefon vlastně, kurva, drát. You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Kodex je důležitý? A tak jo, no, tak budeme strážit jako oko v hlavě. Teda doufejme, že jo, co to... Jo, aha, já bych ještě dokonce minutost tu záležitost, jsem rád, že jsem se vrátil. Co pak tu hezkýho máme? A lockpick, zrovna příhodně ho potřebuji. Tak jo, teď jenom důležitá věc. Co z toho otevřeme? Co z toho si otevřeme? Buď tohle, a nebo co jsme tady ještě něco měli, nejspíš tady něco ještě bude, ale předpokládám, že to bude nejspíš jenom tady statec. Takže lockpickování tady nefunguje jako v Kingdom Come, prostě to tam jenom ani nepotřebujete dávat, prostě se ten vod rovnou otevře. A životy, to bych možná už mohl rovnou využít, když už právě v tom jsem, abych nemusel mít tady tu krvavou značku tady všude možně. Tak jo, tohle je bezvadná věc.
Jedna z těch lepších věcí, jako nebudu vám lhát, to bylo fakt dobrý. Ok, tudyma se nejspíš furt nedostaneme, furt chápu. Takže počka. Lockpick jsme měli, jak se odsud vlastně už dostaneme? Odsud se nejspíš nedostaneme, protože Jack tady není absolutně vůbec, to jsem celkem rád, že tady vlastně už není. Jinak by nás celkem slušně proháněl a byl by se úplně v prdeli. A, fotka. Ten celkem na zemi, ale... OK, předpokládám, že tohle je Evelyn, ze kterou jsme v tuhle chvíli, no ne v tuhle chvíli, a před chvilkou právě mluvili skrze telefon. Ne, pěkná holka, fakt jo. Ale furt to musel položit takhle jít, ne, prostě si nemůžu to normálně ukázat, aby to bylo v pohodě. A asi ne, vlastně to je v pohodě, tady v té rodině je to normální. A Lukas, to je parchant, 2013, Lukas, a rokonce i rodinka takhle, Jack a Marguerite. To je jako Margarita, něco ten způsob, prostě jednoduše, jo, no. Jo, to je předtím, než se právě zbláznili, takováhle pěkná věc, krása. Tak jo, chtělo by to tady nějakým způsobem něco? Tohle je fakt divný. Tohle je extrémně divná věc, tudyma se nejspíš nedostaneme. Pro nás je to absolutně k ničemu, to je blbost, nemáme nic. Potřebujeme dodat právě tady ta část, tak pokud si všimnete, tak tady z toho kentaura, nebo co to vlastně je, nám tady chybí určitá část. Jako třeba tady u toho naproti. Potřebujeme toho z tu věcičku. Takže, kde pak to získáme? Ono to bude chvilku trvat, než něco takového získáme, ale kruci, nál, to je celkem na huby, se zjistí. Co ten flákáš, kurva, víš, jak je drahé to okno? Jo, to je ten policista. Jsem si vzpomněl. Zdar. Open. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. I calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right, I'll tell you whatever you want. All right, now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. Oh, you must have lost your mind. Look. Officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. What am I gonna do with a knife? No já nevím, co takhle rozbít tu bednu tamhle hnedka za náma. Jsem aspoň rád, že jsme aspoň dostali ten nůž, protože tyhle Ethane, co jsi fakt jako myslel, že by ti dal jen tak prostě jednoduše zbraň? Bo jeho služební zbraň? To snad ani není normální, že si fakt netal to na tady ty věcičky zeptal. Tak jo, jde to rozbít? To teda rozhodně jde. Nějaký náboje, až na to, že nemáme zbraň, žádnou jinou střelnou zbraň, kterou by teoreticky šla využít, takem smůla. Ale, co s nožem můžeme dělat? Co s rukou zrovna nedokážeme? Pořádně přeříznout lepící pásku, jak jednoduchý, a? Jej. Bezvadný, tak to jsme v garáži. On už je tady, ty je dokonce i s pěkným autem, no jo. Strážníku? We gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back! Put that door back up! Wait! No do prdele! Čeku nebo bejt! To je hovado, kurva drát! Co to je? Klíčky? Klíčky od auta? Tak jo, tak jdeme, kámo. Tak jdeme na to, kamaráde. To bude jiná jízda. Dělej, startuj! Kde tě mám? Jo, on je před náma. Ty jo, vado, tak to půjdeš. Tak, teď jsem na řadě já. Teď jsem na řadě rozhodně já.
Jacku! Ty tu zařveš! Ale on vždycky jde po prdele, vole, kde je? Já si je vidím. Jo. A přímou čarou. Ty vole, teď jsem ho rozbil úplně nejvíc. Tak jo. Zpátečka. Kde je Jack? Kde je Jack? Kde je Jacku? Ty vole, policista tady furt leží, kompletně bez půlky hlavy. Kde je? Kde? A do prdele. No, no, rozhodně dobrá. Ne, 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 ne. Let's finish this, you and I. Ne, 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 Jacku, toho to by nedělej, kurva, drát, ty šílený parkante. Ty šílenče, kurva. To jsi musel prostě nechat zabít, co? A jo, asi je to v jeho povaze nejspíš. Prdele. A šílenec Jack, jak já ho mám rád, to je prostě. A jo, ještě uhoří doslova. Čekej, to je zbraň, ten si vem. No jo, máme zbraň. Ne, ten parchant doslova ještě žije. Kurva drát. Držbu. Ty vole, ne. Ne. Vole, já teď uhořím s ním. Píči, vole. Kurva drát Jacku. Tohle to už nemůže přežít, ty vole. Tohle to je... Má srážka s autem do těch skurvených travers, nebo co to vlastně je. A navíc ještě prakticky uhořel. Jo, tak ono, ty krása, to je pěkně spečený cápek. Není tu něco, co bych mohl vzít? Nějaký... Juuu, to je rozhodně dobrá věc. Jak jsme na tom s životama? Bych celkem potřeboval možná nějaký healy, ne? Červená, tak jo, dáme si ještě jednou, dokonce jsme získali nějakou záležitost. No máme dvě lékárničky, jsem celkem rád, hoď si to. Hnedka v zelených číslech, hnedka cítím mnohonásobně líp. Jde to otevřít? Rozhodně to jde otevřít. Další lékárnička, hnedka jaký co použiju, hnedka to se to vrátí. Já jsem velice rád, doslova mám i zbraň. A nic dalšího tu není, ale nějaká bednička. Další náboje, krása, kdybych rovnou zdrhal, tak bych tady to absolutně nezískal, jako vůbec. Tak, zdráme. Kurva, teda to je šílenec, to prdele. Tak tohle z toho už je 100% mrtvej, ty vady si prostřel hlavu. Doslova tam je díra, koukejte na tu skurvenou díru. To je koko. A Jacku, Jacku, Jacku. Rád jsem tě poznal při večeři a teď se při tobě s tebou prakticky loučím. Prdele, ty vaš šílenec. A to je ono, to je to, co hledáme. Přesně tak. Takováhle pěkná část Kentaura, až na to, že tady to je bík v tuhle chvíli, celkem smula, ale můžeme si to vzít. Aspoň se dostaneme přes hlavní bránu, která tam někde by měla být. A tam se i tudy mohla. Jo, jasně, my to klasickým způsobem odsuneme. Jo, bezvadný jít, ne? Seš silák? Věřím ti. Ale máme zbraň, takže jo, jasně, ve skutečnosti jsme mohli zdrhnout, jako to rozhodně, ale otevřít si můžeme? Jo, můžeme si otevřít. Tak jo, necháme si otevřeno. Proč ne? A kdyby náhodou se tam můžeme vlastně i vrátit, takže je v pohodička. Tak, co všechno můžu vlastně dělat ze zbraní? Z meč tady s tím vlastně naším nožem a se zbraní. Tady vlastně už nic vzít nemůžu. Tak jo, vlastně, už máme vlastně tu část. Máme část toho kentaura, nebo co to vlastně je, nebo ten způsob. A to bychom se měli dostat právě do hlavní místnosti tohoto baráku. Což je zvláštní, jelikož, jak jistě víte, tak tady to je vlastně vidlákov prakticky. A díky tomu, že máme nůž, tohle zmrda můžeme zabít. Jako je pěkný collectible v této hře, jako rozhodně. Pokud si pamatuju správně, někde tady by mělo být ještě náboje, ale to je asi v tuhle chvíli nepodstatný. Tak, zasadíme určitou část a dostaneme se dovnitř. Otevřeno. No,
No jo, tohle to není jako vstoupit prostě jednoduše do Resident Evil 2 a přímo do té policejní stanice, to ne, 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 to není absolutně ono. Tohle je ale taky působivý, ale ne zase až tak. Aspoň jsem rád, Jacku, že tady máte ten pěkný stolík. Jelikož ten svůj jsi už rozsekal ve výdelně nebo v kuchyni, co to vlastně tam bylo. Oh, kurva, drát. Brokovnice. Absolutně netušíte, jak jsem byl ty nehorázně tehdy úplně natěšený a úplně nejvíc jsem chtěl tu brokovnici. Jenže vy si ji vezmete. Ale jo, jo, přesně tak, ono se vám zavřou kurevsky kovový dveře. Celkem smula, ale stejně tak nemáme náboje. Jako, maximálně si takhle můžeme potěžkat, taková pěkná zbraň. No, no, celkem smula, ale my nic podobného těžkého nemáme. Smula, ale brokovnice tady je, tak jedna z těch dobrých věciček. Dřív nebo později, to jo, nejspíš získáme zpátky, ale uvidíme dál. Shoot me? Ale kámo, já tě střílet nebudu. Parchante, já mám od toho mám taky nůž. A další herb. Okej, herb samozřejmě, aby nám to dalo trošku životu. Můžeme i sežrát, ale to nám dá rozhodně míň, takže to rozhodně dělat nebudu. No jasně. Gang powder. Ty záležitosti craftingy prostě jednoduše jsou velice dobrý, jelikož vy už využijeme ty záležitosti, stvoříme náboje 10x. Ty krása, jako 10 nábojů jen tak. To nevím, jestli se na to vyplatí. Zase ty vole, mobil ty vole. Tak jo, kdo tady to zase tentokrát? Zase Zoe? Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. No jistě, pokud jste si všimnuli, jakmile jsme jí oznámili, že jsme mu jí zabili tatínka, tak se trošku přiusmála, to znamená, že snad, že není mrtvej, ale teď si vystřelil kompletně hlavu, já si by měl být mrtvej. No, potřebujeme zkombinovat 3 psí hlavy, takového pěkného Kerbera. Až na to, že tady nejsou, takže musíme někde tady schrastit. To bude celkem tvrdá věc a než to získáme, to bude taky celkem dlouho trvat. Jo, jo, máme tady pořádnou záležitost. To znamená, že se můžeme vrátit, ne? Teď tam přece vedle byly taky hodiny a jakmile hodiny získáme zpátky, nebo tady tu část, kterou jsme sebrali zde, hodíme do těch druhých hodin, tak bychom tam měli získat cosi, což... Myslím si, že jsem tu záležitost nikdy neudělal, že jsem tam prostě nikdy takhle narovnou nešel a nejspíš jsem to tam vůbec nedával, nebo dával, já nevím, buď jo, nebo ne. Pojď to tam, myslím si, že když to tam dáme, měla by to být žádný problém prostě a jednoduše, co to udělá? No jasně, udělal jsem to, ten dement, vole, psí hlava, bezvadná věc. Tak jo, rovnou jsem tam tehdy mi spíš ani nešel, ale až později. Okej. Já si radši se tady ani nebudu pozastavovat na nějakýma těma obrazama, protože to by bylo celkem na houby, když to tak vezmu. Tak, to by byla jedna část skládačky, jako jednu hlavu rozhodně máme, teď jsme ji získali. Možná bych ji tam rovnou vsadil, ale stejnak, budeme muset ještě schrasit někde další 2 Kerberovy hlavy. Ale jednu z nich máme, tu prostřední, lepší než nic. Tak jo, kde schrastíme další 2? Někde tady. Budeme pokračovat, rozhodně tohle to už nemůžeme. Tohle je vždycky strašně zvláštní v Resident Evilech. Klíče. Bohužel, přes toho se nedostaneme, jelikož chybí nám jistý klíč. Klíč škorpion. Takový pěkný klíček nezískáme jen tak. Někde se bude válet, ale dřív nebo později ho právě někde schrastíme. Tak, tohleto budeme taky muset někde získat. Prostě jednoduše. Použijeme určitý objekt a musíme vytvořit orla. Tady, zrovna v tuhle chvíli musíme vytvořit orla. Taková pěkná věc, zrovna celkem bych to tam někam měl takhle nějak nandát, ale nemáme orla, takže bohužel, nebo něco, co by ho teoreticky mělo připomínat. A nikde tady není. Až na to, že Cloberts. On tady byl Indiana Jones? Mě nekece, že by tady měl být.
No jasně, že jo. Tak jo, jediná věc, kudy ma teď v tuhle chvíli můžeme jít, je tak po schodech, takže lezeme na schody a budeme předpokládat, že nás tam nikdo nepřepadne. Bábo? Co tady děláš, kurva? Jak jsi sem takhle dostala? Ne, zvláštní, jak se sem kurva drátá ta bába dostane. Prostě jednoduše, tady jsou schody, víš o tom? Ale je dost pravděpodobný, že Jack si prostě jednoduše jí sem odnesl nebo něco ten způsob. Jako, to je taky možný, je to totálně silný parchant. Fotka děcek, tohoto Evelyn, možná? Jo, je to Evelyn, nebo je to Zoe, to je tady rozhodně Evelyn. 2014, jak zvláštní. Takový pěkný rok. A pěkná černá kočka. jo, takhle. No jasně, prostě jednoduše. To je už naprosto jasný právě, odkud právě má veškerý skill Jack. Takový ranář. A hladí klíč. Bohužel, ten taky nemáme. Je to takovým simulant, když to tak vezmu. Tak jo, musíme pokračovat dál. No jo. Přesně tak, to je ono, jak jsem chtěl říct. Tohle je takový pěkný koníček Jacka, tatínka náš tady z tvýho rodinky. No, jak jsem říkal, ono to je pěkná záležitost. Tak, hada rozhodně dalšího nemáme, další klíček od hada rozhodně nemáme, potřebujeme někde schrastit. Nevím, jestli získáme dřív škorpiona nebo hada, to se zjistí. Margaret, co tam děláš venku? To tam celý procházíš, nebo co jako? Je zvláštní ženská tohle, to fakt, že jo? Máte pěknou bažinu za barákem, tady bych možná ani nechtěl žít v této Louisianě, ale... lepší než nic, když to tak vezmu, je lepší mít takovýhle pěkný barák. Tak jo, vidím bedničku, to si rozhodně vezmeme. Co to je? Bar? Nejspíš jo, ale já vidím bedničku, je nejdřív bedničku vyberu a pak se proskoumáme kompletně to celý tady. Náboje, co je tohle? Jo, takhle. Další šperhák budem potřebovat. Bohužel šperhák v tuhle chvíli nevedeme, takže je celkem smůla pro mě. Smůla, někdo musíme získat. Jasně. To by se rovnou mohli zkombinovat nějaký náboje, když to tak vezmu, jelikož dvě lékárničky už máme. 29 nábojů, tak jako jo, 10 nábojů v plusu, celkem v poje. A sem se dostáváme zpátky, tamhle je ta garáž, takže tam v tuhle chvíli nepotřebujeme. Okej. Okay. Nějaký omalovánky, až na to, že tady někdo psal nějaký blbosti. Dostaneme se semhle? Koupelna! Pěkná koupelna. Fujky, kurva drá, to je fakt odporný. Jde to vypustit? Jo, jde to vypustit, rozhodně. No jo. To je ono, to je ten takzvaný orel. to je fakt hnusná špína, fakt, že jo. Tak jo, no, budeme moct hodit teleprojekci. A hodíme tam nějaký způsobem toho orla, jaká je pěkná věc. A náboje, to se rozhodně hodí v tuhle chvíli. Tak jo, jdeme. Píči, Jacku! Co jsi to sehnal, kurva? To je v prdeli, on si sehnal, má je skurvený nějaký, co já vím. Vy vole, on má je fakt za mnou. Počkej. Hele, to je herb. Do prdele. Nech tě bejt, Jacku. Držu mu. To je parchant. Učíkej, kurva, tohle to není dobrý. Co to je? Kazeta. Kazetka, já si ji vezmu. Ne, Jacku, nech mě bejt. Píči, on je tady. On je normálně tady, utíkej kurva, dělej, utíkej odsud, ty vole, to i odsud nebude sundaj. To je v prdeli, Jack je rychlej jako dement, on je kurevsky rychlej. Dělej, musíme odsud co možná nejrychleji zdrhnout, Hele, něco zkusím takový mi pěkný joke, zkusím vzít tu brokovnici, dělej, nemám prostor. Už se celý zregeneroval normálně, už není ani spálený. Ten parchant normálně. Kurva, drát, rychle, použij to. Tohle je v píči. Tady to vžít ani nemůžeme, polož to sem, polož to tam. Dostal jsem se do nějaký určitý skriptovací záležitosti. Tak jo, počkej, tak teď musíme rychle použít tu jistou záležitost, jmenuje se to Orel. Orel přichází, takhle by měl být Orel. Natočit. Máme ho.
ve dva dny, otevírají se nám jistý tajný dveře, takový pěkný dveře. A je tady Jack. Je tady Jack, ale já zdrhám Jacku, držubu, zdrhám. Už mě tu ani neuvidíš, sorry. Kurva, teda ten parchan normálně se sem určitě taky vtěsná, budu úplně v prdeli, ale viděl bych jeho stín, takže úplně v pohodě, prostě sem procpy. Jde za náma? Nejde. Tlustý prase, fakt že jo. Ten sem by se rozhodně nevtěsnal. No nekece, jaká ale pěkná tajná místnost. Jaká pěkná místnůstka, no. A pěkný krep, to je jako rozhodně, fakt že jo, tady z těch spoustu, tady bude určitě spoustu věcí, jako třeba ty náboje, anebo další spoustu dalších věcí. Dvouhlavá vrána? Bohužel ten klíč taky nevlastníme, co já tam vidím. Já fakt nevím, co to je. Ale pěkné zvěřstvo, to je jako rozhodně, jaký pěkné zvířata tady rozhodně máme. To se mi rozhodně bude hodit, jelikož pokud to v tuhle chvíli použiju, taková pěkná použitelná věc, to jo, takováhle věcička a musím to použít, a jo, tak takový pěkný stimulanty, no ne úplně stimulanty, jak prostě jednoduše naše psychika se hodí na druhý level a vidíme veškeré věcičky, které by šly teoreticky sebrat, takže. Sáček, jasně že jo, to si pěkně vybereme, nevím, jestli to spoužu spotřebovat na nějaký další životy, jakož jsem si spotřeboval, takže dvě životy si určitě budu určovat. Tady vidíme další věcičku, takže co pak tu máme, ono je to v této místnosti, celkem smula pro nás. Náboje, to bych třeba nenašel, a náboje dobroky, náboje dobroky, kurve drát, to je pěkná věc. OK, to jsme se dostali semhle, bezvadná věc, tohle je zase na ten, na lockpick, ten v tuhle chvíli nemáme, celkem smůla. OK. Krása, co to je? Jaká držka, tohle sto. Zvláštní věc a další jelen. A těch jelenů asi bude sakra hodně, jak se zde dá, tak Jack je jistým způsobem velice... velice lovecky nadaný člověk, teda pokud se ještě dá říkat, že to je člověk, snad jo. Měl by to být člověk trošku poupravený, ale je to člověk. To je zvláštní, okej. Já si to pamatuju. Zatím... Tohle to mám v intru, jo. Hnusný parchanti! To jsou oni! To jsou ty zmrdi! To je ono! Kurva drát, to jak vypadá, že hnusně ty zmrde! A běhá ten parchant, normálně dokáže sprintovat! Hnusný zmrd! To z čeho je ten parchant normálně stvořený? Humáč! Fuj! Co to pak tu hezkýho máme? Červy, jak to nechci, fuj! Prděle, ty černí parchanti jsou zmrdi na čtvrtý level, fakt že jo, nehorázně hnusní zmrdi. Můžeme to tu projít? Jsem rád, jak mě to tu vůbec můžeme projít. Stejá naše psychomatika, nebo jak se vlastně ty věcičky jmenujou, už prakticky docházejí a škorpíní škorpiona furt ještě nemáme, celkem smůla pro nás. Tak, pokud si pamatuju správně, tak za to s těma dveřma by měl být safe room. Jo, i se správným soundtrackem, jak si moc dobře pamatuju. Tak jo, uklidíme veškeré věcičky, které v tuhle chvíli nepotřebujeme, možná bych měl něco využívat jako styl tajistý právě Mia? Jo, jasně. Hnedka si pak právě hnedka následující epizodu právě koukneme na tady tu kazetku, ta vypadá velice zajímavý. Tak, nemáme žádným způsobem ten, nebo nemáme nábo, nemáme brokovnici, jelikož máme jenom broky, takže bych to takhle hodil pěkně k sobě. Tři místa by měly snad stačit, teda doufám, že budou stačit, i když podle toho, co najdeme ještě tady. Další náboje, co je to tady, jo, jasně, to ještě můžeme zavřít takhle. A další na lockpick, bezvadná věc, taková pěkná zážitost. To je gramec? Tak jo, proč ne? A jasně, že jo. Spoustu věciček.
Tak, nic dalšího tady zdá se ani není, celkem smůla pro nás. Hodíme uložení, takový pěkný uloživací záležitosti, přesně tak. A po uložení toho zapíchneme, no co se dá dělat, ono tady už to celkem letí. Tady v této místnosti by jsme měli být naprosto v bezpečí, Jack by sem neměl mít absolutně v žádném případě žádný jeho přístup a ani ty černí parchanti. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.